Dobrý den, vážení a milí. Zdraví vás Valjean a já vás vítám u dalšího videa z mého kanálu a dneska se vracíme ke hře Construction Simulator, akorát s jedným rozdílem, a to je, že budu hrát za prvé americký scénář, to je věc číslo 1, a věc číslo 2 je, že to budu hrát na PlayStation 5. To, že to hrou na PlayStation 5, neříkám kvůli tomu, abyste si říkali, je, ty jsi jeden z těch šťastlivců, co máš pětkovou verzi, ale jde o to, že na té pětkové verzi to má trošku hezčí grafiku než na čtyřkový, takže mělo by to vypadat krásně ve 4K, jsem na to zvědavej, na ten výsledný soubor, a pojďme na to. Jinak já už jsem si tady založil nějakou firmu. Ta hra se ovládá gamepadem, což je pro mě trošinku rozdíl oproti té hře, co jsem hrál na PC, i když tam jsem si ten gamepad taky dost často bral do ruky, protože hlavně ty pásové stroje, třeba jako když se tady koukáme na Titan Bulldozer, tak se nejlépe ovládaly právě tím gamepadem. Jinak já tady začínám od začátku, začnu tady hned ten tutoriál, takže pro ty z vás, kteří jste tutoriál viděli už od mých kolegů streamerů, jako je, tuším, kdo natáčel, Sniper? Nevím, tyjo, teďkom bych kecal. Kvakidák určitě natáčel, potom Sineček, tyjo, teď nevím, teď doufám, že nekecám. Takže pojďme na to. Já si tady pokecám s Hype, doufám, říkejme mu Hype, i když Hype je spíš tvrdým i, viď? Tak Hype, nevím, jak mu budeme mu říkat třeba Francesco. Takže tady to je Francesco, který nás bude provázet celou tou hrou, a je to vyloženě o tom, že nás seznámí teď s takovými základy. Ta americká mapa se oproti té evropské liší v tom, že je o trošku víc prostornější. Je to prostornější, plní se tady taky asi trošku jiný úkoly, takže jsem na to celkem zvědavý. Myslím, že mám celkem, já budu přeskakovat tyhle dialogy, protože oni ty dialogy jsou většinou o ničem, je to, abych to zkrátil, jestli to bude úplně stejný, jako je to ten tutoriál, nebo jako je ta hra, ta evropská, tak tenhle borec mi prostě teď dá nějaký zakázky v rámci toho tutoriálu, zjistí, že mi to opravdu jde, a následně mi řekne, jestli nechci převzít tu jeho firmu, protože už na to nemá čas, věk a tak dále. Jo, jinak tyjo, ta hra se mi strašně líbí. Líbí se mi teď, jak to přešlo do toho 4K režimu z HDR-ku a já nevím v čem ještě. Jsem rád, že už teď s tou hrou mám trošku víc zkušeností, protože ji nehraju poprvé. Už vím, že když zmáčknu třeba počkat tohle tlačítko, tak si dám pohled z kamery, teda pohled z interiéru. Jinak zatím nebudu muset řešit dopravu, vůbec nic, protože v tom tutoriálu nedostávám žádný pokuty za projetí červené, takže je docela super. Takže já tady dojedu k tomu místu, jinak měl bych, co mi to říká, drive to building, jo, dojet k budově s materiálem, takže já tady krásně zajedu. Hele, já si zase změním, jo, teď jsem vystoupil, takže to bude asi možná, než si na to ještě trošku zvyknu, na to ovládání, tak to bude takový trošku, no, zajímavý. Každopádně, teď bych měl tady nabrat nějaký tenhle materiál, takže máme tady krásný přívěs, nebo spíš návěs, pardon, tohle je návěs, protože kdysi mi někdo vysvětloval, že jakmile je to na tom, že to nepřipojujete za to, ale na tom, tak je to návěs, takže já to tady zkusím to připojit, já myslím, že se mi to povede. Tak, teď by mi to mělo napsat, čekej, ono se tady otáčí takhle, tak, teď mi to dá X-ko, mám to připojený, takže super, a teď bych měl tady tu trubku dovést, ani nevím vůbec kam, vlastně já jsem si vůbec nepřečet, o čem je tenhle úkol, ale jo, teď mi jenom píše co, kde, jak a za kolik, že prostě na tomhle můžu převážet různé trubky, zařízení, mohl bych na tom převážet i nějaký materiál, takže každopádně on mě zase tady navádí, kam mám zajet dál, ten tutoriál, takže já tam pojedu s tím, že já si to nechám otevřený, Tyjo, to je hustý, tyjo. Ten ovladač na rozdíl od toho ovladače, když to mám připojený k PCčku, tak má haptickou odezvu, takže když tady přejedu nějakou nerovnost, tak to celkem solidně vibruje. Tak jo, super, tady vidím, že už je hřáb, takže já to zaparkuju tady, kde on chce po mně, abych to zaparkoval. Super, tak zastavím. No a vypadá to, že tady je nějaká trubka rozsekaná, takže nejsem úplně inženýr, ale myslím si, že tuhle trubku bych měl odstranit pomocí tady toho krásného jeřábu. A naopak bych tam měl dát tu trubku správnou. Takže teď mi říká, ať opustím vozidlo, takže já opouštím vozidlo a běžím k tomu vozidlu číslo 2. Jinak, tyjo, je to fakt paráda, tyjo. Docela jsem si zvyknul na ten ovladač. Docela jsem si na to zvyknul. Já jsem si kdysi jsem jako nechtěl, nebo byl jsem odpůrce konzolí právě kvůli tomu, že mi přišlo strašně složitý ovládat i first person anebo pohled z třetí osoby pomocí gamepadu, ale není to úplně špatný. Každopádně, teď mi ten tutoriál říká, ať dám ten traktor do pracovního, ať dám ten jeřáb do pracovního režimu, to znamená, že on takhle dal ty svý podpěry, co má. Jedna důležitá věc, co jsem zjistil u hraní této hry, že když jste na nějakém terénu, který není úplně OK, tak ty podpěry vám řeknou, že tady nebudou fungovat a nerozloží se vám to. Takže musíte občas volit něco jiného. Tak, prostě se přemístit. No a já teď doufám, že se mi to povede, jo, vypadá to, že... No počkej, ne, nejdřív já musím sundat tohle, co je špatně. Ten jeřáb naštěstí koukám, že nebudu muset nějak moc toho. Tak já se podívám. Tak, ještě ho trošku povytáhnu. Dolů teda? Jasně. A teď bych to měl dát nahoru. Super. Tak, teď já to přesunu sem. Teď já jsem to předtím měl, že jsem s shiftem... pozor, tyjo, tady jsem byl trošku nízko, že jsem to s shiftem nějak obracel. Jak se to obrací teď, když to chci obrátit? Ne, tímhle se dá tohle. Tímhle se dá tohle. Jo, už to vidím s očkem. S očkem můžu po tady té ose si s tím hrát, takže to je skvělý. Tak, já si to tady hezky natáhnu. Tak. Trošku to povytáhneme. Jo, to ovládání, hlavně ta perspektiva, já mám vždycky strašný problém v perspektivě. Naštěstí ono je to dost benevolentní. To znamená, že já když to hodím někde jako poblíž, jo, kdy už vidíte, že mi to tady trošku jako svítí a počkám, až mi to zezelená, tak jako jsem v pohodě. Teďko jenom vezmu tenhle druhej, tak asi trošku, jasně, zvednu to, tak trošku se porozhlédnu, no a přesunu to sem. No, tady zase trošku se přesunu. Tak. Trošku to zvednem. A já už to pomalinku budu stahovat. Já doufám, že netrefím to lešení, co tam je. Ono naštěstí ta hra nemá žádný kolize, takže ono by se jako asi nic nestalo. Jo, že jako takhle kolize má zapnutý, ale... To je asi tak všechno, no. Super. Boom, máme to tam. Very good, you are nature. Prostě mám přirozený talent. Takže co chce... Enter, mám jít do traktoru, dobře. Jinak já už jsem to asi říkal, traktor je normálně trak. Traktor je normálně trak, když si vezmete trak, tak prostě je to normální název. Pro nás to jako zlidovělo, že trak, že říkáme traktor a vidíme traktor jinak z latinského slova, snad to znamená něco jako tahat, takže traktor, tahač, něco v tomhle stylu. Taky jsem minule na to koukal, jak v Jiříkově vidění, a pak jsme na to dali nějakou diskuzi pod videem. No, každopádně, já zkusím tady s tímhle najet semhle, aniž bych o něco zavadil. Teď zajedu i semka. Tady mě trošku akorát vadí, že já úplně nevidím, jak dlouho trvá to moje video. Každopádně já dojedu dál. Ono pak v těch dalších fázích hry je výhoda v tom, že už tolik jako necestujete a dost často je to o tom, že jenom se portujete, protože tady funguje fast travel. Tak super, tady máme tohle skvělý vozítko, tady na tohle skvělý vozítko, na toho Meka, myslím, že to je Mek. Na to jsem se koukal na té evropské mapě, protože na té evropské mapě máte podobné vozidlo, jako je tenhle Mek, je to MAN, ale máte ho, jo počkej, já mám nejdřív pokecat s tím hejpem, nebo budeme mu říkat Francesco. S Franceskem, no tak na té evropské mapě nemáte tady ten Caterpillar. Aha, tak on je to Kettle, já myslím, že je to Mac, ale máte toho Mana, který se liší v tom, že tu ruku má vzadu, teda vepředu, a má toho i se sajtnama. Tak, já tady pokecám s hypem, jsem zvědavý, co mi řekne. Jo, jsi skvělej, výborný, děláš to úplně skvěle. Takže s tím jsem si pokecal a teď mám jít do tady toho traku. Takže teď mu říká trak, předtím říká tam tomu traktor, tomu tahači. Jo, vlastně ono to dává asi smysl. No a co mám teď udělat? Tohle tady mám nechat? Dobře, já to tady nechám, já v tom nemám problém. Já teď rychle vystartuju, protože vidím, že se mi tam blíží nějaký auto. Tak. Super, jinak nepamatuju si, že bych měl nějaký efekty okolo komínu, když to hrál na té PC verzi, ale to je tím, že já to tam asi nehrál na úplně nejvyšší detaily, takže uvidíme. Tak já dojedu dál. Jinak zatím musím říct, že to americká mapa dobrá. Líbí se mi, že jsem si na té evropské mapě vyzkoušel plno věcí. Vyzkoušel jsem si na tom plno věcí a teď třeba nebudu dělat takové chyby, které jsem dělal. Tak, co mám tady za problém? O, tady je nějaký parní váleček. Takže... No teda, samozřejmě on to není parní válec, ale je to válec. Každopádně, tady to můžu skipnout. A mám zase si pokecat s hypem, s Franceskem. Francesco mi zase řekne, počkej, co mi to řekneš, Francesco, prostě, že mám tady něco udělat, ale nám stačí, že nám tady soil compactor, takže zkusíme do toho, skočíme do toho soilu, dáme enter, zapneme přítlak, myslím, že je tam potřeba zapnout přítlak a čekat tímhle. Zapneme přítlak zapnut a já můžu jezdit vesele a vidím, že už to tady mám z nějakých 7%, jsem to tady krásně vyrovnal, takže jedu v šeru, tady se tím asi budu zabývat, já to tady trošku takhle střihnu, ono je to jedno, protože ono ve finále nebudeme muset zválet 100% té plochy. Tady si jenom nejsem jistý u jedné věci, jestli má cenu couvat, a nebo jestli je lepší se otočit. Já se většinou otáčím, mě to jako moc nevadí. Takže ten tutoriál je fakt vyloženě jenom o tom, abyste si vyzkoušeli nějaký takový ty mechaniky, No, já jsem se tady takhle otočil, možná je to až jako nemotorně, ale na to moje víkendové hraní si myslím, že to bohatě stačí. Počkej, já jsem si to měl dát, tu kameru, takhle, no, abych tady na to takhle viděl, ale to se dá dělat. No, jinak já to asi zacouvám, až pojedu na zpátek, ono to bude lepší. Jak můžete vidět, že to celkem odbíjím. Teď by se mi ten přítlak měl vypnout, jo, on ve chvíli, kdy vyjedete mimo tu plochu nebo na nějaký jiný materiál, tak se mu to moc nelíbí, tak já zase zapnu ten přítlak, teď jsem zmášnul kameru, takže zapneme přítlak, no a já můžu takhle krásně couvat, jo, kdy se dostanu na 60%, super, tyvo, tady jsem to trošku nevychytal, no ale když nad tím přemýšlím, tak já se tady můžu vrátit rovnou, jo, vezmu nějaký ten kužel, nemyslím standa kužela, ale vezmu kužel, no, tady se můžu krásně vrátit. Dokonce si myslím, že si tady můžu dovolit, doufám, že se to tady dá sem zajet, že bych se tady i otočil na pána, což se mi povedlo. Je to prostě léta tréninku a odříkání. Já si myslím, že na tohle jsem prostě přirozený talent, takže jako pohoda. Tak, já si jenom trošku nastavím tu kameru, no tady to vezmu, ještě vezmu i nějaký ten kužel sebou, ať to prostě fičí z pohraničí, no, a jinak 74%, 75%, super, už jsem na 81%, tak tady se zase na pána otočíme. Což mi připomíná, že jsem teď nedávno viděl nějaký název článku, kde snad Mikey Pán dostal 2 roky, nevím jestli natvrdo nebo na měko, každopádně byl odsouzený, nevím jestli je to pravda nebo není, protože to byl nějaký video od nějakého takového toho klučiny zakuklenýho, jak strašně rád všechno komentuje. Což tyjo, obdivuju. Já jsem si to jednou zkoušel, že jsem si zapnul Twitch a říkal jsem si, pustím si nějaký video a budu ho komentovat, a zjistil jsem, že mě spíš bavilo na to video koukat, než ho komentovat, takže myslím, že tam nějaký takovýhle článek byl, a on tam má plno takových senzačních článků, videí. Ještě tam měl nějaký video takový senzační. Každopádně vypadá to, že tady jsem splnil vše, co jsem splnit měl, jak vidíte. Není potřeba to všechno dát do mrtě, prostě do posledního kousku. Ve chvíli, kdy naplníte těch 100%, co máte v tom questu, tak se vám to jakoby dokončí. Dokonce, pokud máte nějakou zakázku, jo, já mám nastoupit do toho traku. Dokonce, pokud máte nějakou zakázku, která se skládá z několika kroků a některý krok vás vyloženě nebaví, tak ho můžete skipnout. Jo, to až pak časem, až budete mít třeba, až se dostanete do normální části hry a budete mít třeba zakázky, které se skládají z několika úkonů, to znamená, že nejdřív to tam musíte vyorát, potom to tam musíte zavít štěrkem, potom to musíte třeba na to navíz asfalt a ve finále ten asfalt zválet, tak ty kroky jdou, který se vám nelíbí, tak se dají skipnout. Jediná nevýhoda, za tu část prostě nedostanete peníze. Tady je to i tak dělaný, že prostě vy, jak to máte rozfázovaný, tak za každou tu fázi dostáváte hned zaplacíno, jo? To znamená, že já třeba právě nejdřív musíš srovnat ten terén, tak já srovnám terén, a teď jsem pro červenou, srovnám terén, a ve chvíli, kdy jsem ten terén srovnal, tak dostanu 50 000, jo, třeba, jo, poměrnou část té zakázky, nebo poměrnou, prostě podle toho, jak je to v té zakázce těžké, jo, že když máte prostě první věc přivez bedny, tyjo, tady to vypadá docela velký to město, přivez prostě materiál, tak za to dostanete třeba 10 000, ale ve chvíli, kdy už děláte nějakou doprčic časově náročnou činnost, tak za tu činnost už dostanete třeba jako 100 000, Jo, takže je to dobrý. Jinak říkali jsme si s klukama, že celkem dost věcí, že je to tady dost, tyjo, já tady jedu, kdybych to ukradl, že je tady docela dost peněz za ty zakázky. A že je to tady i takový jako trošku nevychytaný, co se týká leasingu, protože vy si můžete na každou tu fušku, co děláte, tak si můžete půjčit stroje. Jo? A ve finále vás vyjde mnohem levněji, když si ty stroje budete na každou fušku půjčovat, než když si je budete kupovat. Ale zase, hezký skatepark, ale zase versus tohle je další věc, že vy si ty stroje stejně musíte kupovat kvůli tomu, abyste progresovali, protože vy začínáte na nějakým small businessu, pak je medium, pak je large business a proto musíte vždycky mít určitý počet strojů. A další věc je, že byste nevěděli, co s penězma, protože těch peněz dostáváte docela dost. Ještě další věc, když už tady takhle plácám játrama, je to, hele, jeřáb, teď pojedeme na jeřáb, tak na to se těším. Další věc, která tady je celkem zajímavá, je to, že jsem jí zapomněl teďkon úplně říct, jak jsem viděl ten jeřáb. Jo, říkal jsem něco s těma penězma, že máte tady hodně peněz. No, že jako prostě jako dostáváte mrtě peněz za všechno. Což je docela dobrý. Jo, jsou tady různý upgradey. Fakt je ta hra dobře dělaná. Není to odfláklý. Ze začátku jsem si prostě myslel, že je to taková jako pouťovka typu jako mobilní. Říkal jsem si, že za tu 1000 ta hra rozhodně nestojí. Ale čím víc jí hraju, tak tím víc mě baví. A teď jsem rád, že jsem se dostal právě k tomu, že a pozor, tyjo, tady máme nějakou, tyjo, co tady mám udělat, tutoriál si zapnu, jo, to je, jak s tím mám za to, já spíš koukám Construction Load Letters, jo, takže já mám nějak ty písmena z toho dostat. No, každopádně jsem si myslel, že takovouhle cenu to rozhodně nemá ta hra. Teďko já jenom koukám. Počkej, já si tady dám pohled, jestli já nemám vzít dole písmena někde nějaký. Já jsem si totiž nepřečet ten název. Ne, vypadá to, že ty písmena mám akorát dát pryč. No tak jo. Takže jsem si nemyslel, že to prostě má takovouhle cenu. Říkal jsem si, že jako na jednu stranu jako škoda peněz za to. Jako těch, ježišmarja, jak jsem říkal, těch, ono to stojí docela dost, asi 30-40 euro, že jo. Now. Aha, a teďkon to mám všechno hodit na ten track, jo, ty peníze. Teda ty písmena, dobře, no, tak jo. Jo, ze začátku se mi to třeba i strašně špatně ovládalo, ale mně přijde, že ta hra je primárně fakt dělaná na gamepad, jo. No, myslí to dobře, že jo? No, já to zkusím dát takhle, ať se tam ty písmena vejdou. Takže na tom PSku se to ovládá fakt dobře, no. Ale ono i na počítači, když si hodíte gamepad, tak je to úplně boží. Aha. Tak jo. Tak já jsem si myslel, že to tam dám trošku jinak, ty písmena. Ale dobře. Tak já jedu pro další. Jinak ve hře máte i perky. To znamená, že zlepšujete různé činnosti. Jako třeba rychlost jeřábu je jedna z věcí, to mě teď právě napadlo. Tak já tady vezmu to další písmeno. Tak, mám to. Hodím to dolů. No, je to úplně jiný scénář. Líbí se mi to, než když jsem hrál tu Evropu, protože na té Evropě to bylo, že pomáháte ze začátku městu otřepat se z nějakých povodní. Tohle je takový, tyjo, přijde mi to takový větší. Tak, já doufám. Tak, super, dám to hezky vedle toho. No, to by mohlo jít, jo. Kolik tam mám ještě těch písmen? Ještě 3, jo. No, ale jako já už jsem teďkon, do prčic, já už jsem teďkon zkušený jeřábník, zkušený jeřábník, kterému teďkon odlítlo písmeno někam dopryč, protože zas tak zkušený asi nejsem. Tak doufám, že se mi to teďkon nějak nebuglo. Já si dám trošku jiný pohled. Tak co ty, zkušený jeřábníku? Tak zkušený jeřábník, tyjo, má teďkom problém. Zkušený jeřábník má teďkom, pánové a dámy, problém trošku. Tak, já potřebuju trošku s tou kamerou. Tak, moment. No, tak já to zkusím otočit. Hele, super. Tak, už to tady vidím. Už jsem tam. Ne, že by se mi to nikdy ještě nestalo, něco takového. Už se mi párkrát takhle některé věci, řekněme, zamotaly. Tak. Dobrý. Nejsou tupé. Tak jo, dáme to dolů hezky. Takže máme to tady i s nějakým drama faktorem, tak to se mi líbí, tyjo. Aspoň to video nebude úplně tak nudný. Tak já to tam hezky do toho. Tak já to budu muset otočit. Tak, já si to takhle hezky dám. Tak, pustíme to dolů. Hele. Takhle. Jo, teď koukám, že perspektiva je mrcha neprodejná. Ještě, že je tam ta značka. Tak. Tak. Super. To je jako Tomáš. Jo, jinak ono to je asi Tom. Když nad tím tak přemýšlím. Tam to bylo Očko, Tčko, Mko. Takže Tom. Super. Já teďko nebudu tak divočit, protože já jsem předtím udělal chybu, že jsem tím jeřábem zel do toho baráku a nebyl jsem tak vysoko. Tak super, tak teď vezmu Ečko a teď už je to super. Takhle, myslím si, že kdybych dělal jeřábníka tímhle stylem, jakým dělám, tak mě asi vyhoděj. Jo, to mi připomíná, že na TikToku jsem koukal na nějakýho klučinu, který právě je na jeřábu. A takový sympatický kluk a bylo to i pěkný, že tam říkal takové ty věci, jako co dělat, když prostě potřebuješ jít na záchod, jo, a tak, že prostě když jdeš na malou potřebu, tak máš to, jak se to jmenuje, tak máš na to flašku, že jo, pet flašku klasicky, jako když jsi někde v zácpě v autě. A pak mám takový pocit, ale to nevím, jestli si někdo dělal srandu. To by mě zajímalo, jestli něco o tom někdo z vás víte, že když jdeš třeba, když potřebuješ fakt na velkou potřebu, tak že snad jako počkáš, jak ti fouká vítr, mně to fakt přijde jako blbost a pak to nějaká četa dole jako umeje vapkou, jo. Takže to mi přišlo takový... Možná bych neměl věřit všemu, co píšou na internetu, jo, ale hele, kdo ví, jo, a pokud to tak je a já se teď tomu směju, tak se omlouvám všem jeřábníkům. No počkej, ty a teď bych se ale dobrý, pojď, dobrý. Tak, mám tě, tak, máme Elko, co nám z toho vzniklo, Onument. Asi teoreticky možná jako bych z toho měl pak sundat všechny písmena, ale přece jenom to bychom tady byli asi 10 dní a 20 nocí, takže já to tady vyložím, počkej tady, jsem moc rychlej, tak počkej takhle, proč se to tak houpe, tyjo, fyziko, ty mrcho neprodejná, a tak to nechcem, tak trošku zvednu. Je pravda, že s tím gamepadem je to fakt jako úplně paráda ovládání. No, já to Elku dám sem. Tak jinak vypadá to, že všechno v pohodě. Já to teda opustím. Tak zalezu tady do toho tracku. Teď on mi řekne, že mám někam vesele odjet s těma písmenama. Vypadá to, že ty písmena jsou tam i celkem pevně připojený, protože jsem zvědavý teda. Počkej, co to píše? You can use the map for fast travel. No tak to je skvělý. Tak já tam nepojedu takovou dobu. Tak a dáme si tady fast travel. Skvělý. To je to, co jsem říkal, že pak v dalších fázích hry už nemusíte jezdit jak úplný ty díti, ale prostě využijete ten fast travel. Jo, funguje to tak, že vás tam pošle s celým autem, dokonce i pokud máte návěs, nebo přívěs, nebo cokoliv, tak vás to pošle ze vším, což je prostě naprostá to klasika. Naprostá to, skvělá věc. Já teď jenom přemýšlím, on chce po mně, ať zajedu sem. Já přemýšlím, hele jo, já tady zajedu, tady je vlastně cestička. Jo, to je vlastně i ta věc, co jsem dělal, že jo. Já doufám, že teď po mně nebude chtít, abych tam ty písmena tyho zase pro změnu jako někam dal, protože se tady budou hodit, ale vypadá to, že snad ne, takže já to tady elegantně zastavím. Zastaveno. Takže a teďkon, no to ví, že jo, on je potřebuje, abych je někde vyložil, tak aspoň vyzkoušíme tu ruku. Já si to tady rozložím zase tohle, tak máme rozložíno, no a kam on to chce vyložit? Ty vole, on chce z toho udělat motel, to ví, že jo. Takže to, co jsem teďkon asi hodinu. No, super. Tak jo, no, tak jdeme na to, no. Tak, naštěstí to. Takhle to je. Naštěstí jako i s tímhle umím trošku už operovat, když to řeknu takhle, tak by to nemuselo trvat takovou dobu. Super. Tak, já zajedu, musím si tady zpomalit trošku, a zajedu ještě pro ty ostatní písmenka. Tak. Tak tady vezmeme to téčko. Takže super. Takže tam tu budovu asi budou ničit. Takže hned se nám ty písmena budou prostě hodit. Moment. Jo, já mačkám úplně jiný tlačítko zase. Tak já zajedu i pro to ostatní. Jo, jinak ta hra se mi líbí, že časem prostě děláte, je tady strašně moc strojů, ale úplně jako enormně. Hodně mě tady baví třeba dělání silnic, to je prostě úplně skvělý, kdy to třeba nejdřív vyfrézujete, jo, pokud je to třeba silnice, která to potřebuje nějakou údržbu, tak to nejdřív vyfrézujete, potom dáte nový podklad zase novým megózním strojem, a ve finále vezmete ještě ten válec, jak se mu neříká parní, tak vezmete válec a ještě to prostě zválíte a máte novou silnici. Navíc vám to tam zůstane, to znamená, že vidíte, jak právě to město roste, jak ho opravujete. Teď koncem poslední věc, co jsem dělal třeba na té evropské mapě, tak jsem stavil obrovský sklad, který byl, teda jako fakt to byla jako psina, když to řeknu. A já to tady musím teď takhle trošku. Tak. A teď jsem dobře. Ne, teď jsem dobře. Tak. Jinak, no, paráda. Ono je to hodně o cviku, ale jak říkám, ve chvíli, kdy používáte gamepad, tak je to pro vás win, tyjo. Já bych řekl, že je to úplně jiná hra, tyjo. No super, mám to hotový. Jinak teďkon takovej můj tip, pokud byste nechtěli teďkon tu ruku znova jako nastavit správně, jak má být, tak stačí zmáčknout křížek na gamepadu, dát si reset, jo, nebo F na klávesnici a zmáčknout reset. Ono se vám to takhle vrátí kam má. Já to zase hodím do toho drive módu a jsem spokojený a teď on po mně chce, abych opustil, jo hele, jo, já jsem v tom autě, abych opustil tu construction site. To je dost často, většinou když něco doděláte, tak se tam třeba ty změny všechny projevějí, až když, aha, tak tady koukám, že možná se tady úplně nedá jet, tak jak jsem chtěl, tak aspoň vám ukážu ještě další věc, která je super. Dá se takhle i vyresetnout kompletně celý vozidlo. Jo, takže já jsem to tady opustil. Co je ještě hezký, můžete tady kliknout na světla a já dám tady ty krásné světla, aby mi to takhle blikalo. Těch světel je tam samozřejmě víc, jinak já to tady opustím. Kouknu se, jak to tady vypadá, no krásný motel. Zajdu za Franceskem, promluvím s Franceskem, Francesco mi řekne, že jsem samozřejmě úplně skvělej, že mám neuvěřitelný cit pro práci a tak dále, hurá lemur, teď mi řekne, ať se dostanu o nějakých dalších 700 metrů dál, já se podívám jenom na mapu, jestli se tam náhodou nemůžu portnout, a ano, můžu se tam fast travelnout, takže nemusím tady už jezdit jako úplný telátko. Ono to sice stojí nějaký peníze, ale když to přepočítáte na poměr cena výkon, nebo lépe řečeno čas versus peníze, tak ten čas vám nikdo nevrátí za tím, co ty peníze si v pohodě vyděláte. Jinak tady koukám, že je další nějaká fuška. Tady je další nějaká fuška, kde on po mně chce, abych přeskočil do tady toho Caterpillaru, tak já tady vyskočím tady z toho svýho stroje. Já si myslím, že se už jenom podíváme na to, co on tady po mně plus minus chce. Já doufám, že jenom zaházet třeba tu jámu, což by pro mě bylo docela dobrý. A co on chce? Park Construction Machine. Jo, pardon, tak nejdřív musím zaparkovat tohle vozidlo, takže chybička se vloudila. Já jak jsem tam viděl obrázek nějaký tý žlutý potvory, tak mě nenapadlo, že nejdřív to musím zaparkovat, takže já tady zaparkuju tady to vozidlo, chce to asi, já nevím, ne, tady je materiál, a já myslím, že on to bude chtít zaparkovat někde tady. Počkej, podívám se. Jo, tady když to zaparkuju podle mě, tak se nic nestane. Jo, zaparkováno jest. Dokonce jsem zaparkoval, takže jsem... Aha, tak tady to bude ještě takhle. No tak tohle si ještě rozjedeme, tohle vypadá zajímavě. Takže já vezmu tohle, teďkon jsem právě zvědavej, jestli on mi ukáže, přesně to je to, co jsem vám říkal, teďkon mi to ukáže, že jsem se zbláznil a že ten support leg, že ty podporné nohy, že to prostě takhle nejde, jo? Že musím přeparkovat, to se mi líbí. Tak já to tady trošku přeparkuju. On má ten jeřáb celkem široký, nebo ta ruka má celkem široký záběr, takže se nemusíme bát to někde dát trošku dál. Tak super, tak máme skvělou podporu. No a já asi první věc, co asi musím udělat je, tak budu muset promluvit s Franceskem. Já tady promluvím s Franceskem, asi mi řekne, že to rezavý mám naložit a naopak mám tam dát to nový modrý, takže já to ještě udělám a Myslím si, a pak zahážu tu díru, myslím si, že to bude ještě o tom zaházat tu díru, takže na to se juknem, tyjo, docela mě to baví, tyjo, docela mě to baví, já jsem se bál toho rozjet to znovu, ten americký scénář, že jsem si říkal, že to bude všechno jako plus minus stejný, ale není tomu tak. Tak já si to tady takhle otočím, ať to mám takhle, ať to mám trošku... Dobrý, tak kouknu. O, zokro. Ono tady to otáčení okolo svý osy je trošku takový zajímavý, takže já než si na to zvyknu, já jsem byl vždycky zvyklý to ovládat myší, jo, super. Tak. Dobrý, teďkon tohle. Protáhnu tu ruku. Nebudu se toho bát. Protáhnu to trošku sem. Ještě zvednu. Tak tu ruku zase stáhnu, protože to nepotřebuju zase tak. Zkusím to udělat trošku plynulejc ten pohyb. Myslím si, kam on to chce loadnout, jo, tak já myslím, že neprohloupím, když to dám semhle. Protože stejně podle mě, on po mně bude další úkol chtít, ať to odvezu na skládku. Tak, já to tady jenom trošku, jo, je to tam, mladá paní, můžeme si tykat. Tak a teďkon já akorát vezmu tohle zařízení. Tak, zase ono, jak se na to koukám z jiné strany. Dobře, já zmáčknul jsem úplně jiný knoflík. Tak. Takhle zvednu, takhle zvednu a ještě trošku. Takhle. Dobře, já zase jsem jiný knoflík. Takhle. Tak. Zvedneme, potáhneme trošku jinak, aby se neřeklo, tak to ještě takhle trošku vyrovnám. Tak, trošku to tam zašoupnem pomalinku. No, jsme tam. Tak, jinak já už teďkon nebudu muset nic dělat s tímhle, takže já zresetuju ten stroj. Tak, odbrzdím ho, dám ho do toho drive módu, asi s ním trošku někam popojedu a teď on mi říká, ať dojedu do toho black hole, hou je motika, myslím, že hou je motika, takže já zajedu do té motiky, to mě trošku děsí, já teda doufám, že se to bude zasypávat spíš tou lžící vepředu. Tak, nastoupím sem, tak jinak teď by jsem měl změnit scénář, teoreticky už by to nemělo být ohraničení těmi, aha, furt je to ohraničení těma betonovýma sloupama, tak super, tak já to tady naberu, co to dá. Tak jinak, co je skvělý, tak postupem času vyzískáváte i v percích, že si můžete dát, abyste nabrali toho více. Tak jinak já sem zajedu, teďkon uvidím, a sakra, teďkon uvidím, z kolika procent je to zasypaný, jo, z 36, ale je to dělaný tak, aby jsme ten tutoriál nedělali 2 hodiny, takže já to tady zase trošku naberu. No, naštěstí není to o tom, aby jsme to tam všechno přeházeli, což je super, protože jinak tyjo, to by bylo asi fakt jako dost otravný. Tak, zastavím o to hezky. Jo, jsem na nějakých 69%, hrábnu ještě jednou. Tak, dokonce koukám, že ta kamera se i otáčí podle toho, jakým směrem jedu automaticky, takže celkem dost to pomáhá, tak to je taky hezký. Tak, já zase zacouvám, nasypu to tam hezky. No a mám kolik? 94, tak ještě trošku. Ještě jednou hrábnu. Tak, zajeď tam, kamaráde. Jo, super, to by mělo stačit. Není to sice ze 100% naložený, ale jak říkám, na takovýto moje víkendový zahazování děr to bohatě stačí. Vysypu to sem. Jsme na 100%, vidíte, jak se mi to tam dojelo samo automaticky a mám s tímhle zařízením zajec k vehicle dealerovi, což já rozhodně neudělám, protože já to tam nemám. Otevřený, ale pro ty z vás, kteří právě tuhle hru neznají, tak já k tomu vehicle dealerovi ještě dojedu, protože to je ještě jedna z takových zajímavých věcí, kterou bych vám chtěl ukázat. Moment. Čekej, já si asi přepnu do pohledu z kabiny, do pohledu z interiéru, tu lžíci dám trošku dolů, zajedu k tomu vehicle dealerovi. Jinak doporučuji pro ty z vás, kteří nechcete dostávat pokuty, tak až budete hrát tu hru po tom, co skončíte tenhle tutoriál, tak dají se vypnout pokuty, to je první věc, a dá se vypnout i trafik. To znamená, že vás tam nebudou obtěžovat žádná auta, takže když pojedete někde v nějaký koloně, tak ji nemusíte objíždět, ale žádná kolona tam logicky nebude. Jinak ještě jedna věc, na té mapě všude vidíte takhle se různě takovýhle otazníčky. Znamená to to, že se tam zatím něco skrývá, je důležitý k těm otazníčkům dojet a když k tomu dojedete, tak většinou se třeba otevře nějaký obchod, nějaký sklad, pumpa benzínová, cokoliv, jo, a je to dobrý z toho důvodu, protože vy ve chvíli, kdy to objevíte, tak potom můžete i navíc se tam právě portovat. Jinak teď on mi říká, ať nastoupím do toho mixér vozidla, do toho mixeru. Je to super, v té Americe se mi líbí, že tady je samej cat, protože já jsem v té Evropě jsem si chtěl kupovat samej cat. Tam zase pro změnu začínáte s MANem, což dává celkem rozdíl, protože MAN je německá firma. No hele, já si myslím, že pro tentokrát by tohle video celkem stačilo. Mně se ta americká mise celkem líbí. Je to fakt pěkný, líbí se mi, jak se to ovládá na tom gamepadu, takže jsem zvědavý na ty vaše ohlasy, jak se vám video líbí nebo nelíbí. Určitě mi napište nějaký komentář, zanechte nějaký like, pokud se vám video líbí, a pokud se vám nelíbí, tak tam asi dislike nedávejte a jinak můžete dát i odběr. Tak jo, mějte se krásně, skládejte básně a uvidíme se u dalšího videa nebo streamu. Čau, čau.